Máte-li děti narozené v období od září 2007 do srpna 2008, jistě aktuálně řešíte jejich zápis do některé ze základních škol v Ústí nad Labem. Zápisy probíhají celý leden a o přesných termínech informují školy zpravidla na svých webových stránkách. Jejich seznam naleznete jednoduše na webu magistrátu www.ustí-nl.cz. Legislativa umožňuje, aby rodiče mohli svou ratolest zapsat i do více základních škol. Potom, co si některou ze škol vyberou, je ale vhodné, aby ostatním školám oznámili, že u nich dítě základní školní docházku nenastoupí. K zápisu si rodiče musí připravit občanský průkaz a potom rodný list dítěte. Doplňujeme, že byste při zápisu měli doložit také případná odborná či lékařská doporučení či rozhodnutí o odkladu školní docházky z loňského roku a podobně. Tak takový ten mýtus, že by měli přijít a měli umět počítat a všechna čísla znát a umět psát a číst knížky, tak v žádném případě nemusí, ale co je asi tak důležité, aby uměli počítat alespoň na prstech, uměli tvary, velikosti, barvy srovnávat, aby se uměli podepsat alespoň hůlkovým písmem. Pak je dobré, když umí takovou tu osobní hygienu, dojít si na záchod, přihlásit se, že potřebují na toaletu, umí si zavázat boty, obléknout se do cvičebního úboru a podobně. Dále by předškolní dítě mělo dle pedagogů umět pozdravit, poprosit, poděkovat, jíst příborem, v rámci možností zpívat i recitovat. Mělo by znát základní údaje o sobě a své rodině, jako jsou jména rodičů a například i datum svého narození. Velmi důležité už je, aby uměli i správně držet tužku. To nám velice dělá problémy, téměř skoro u poloviny dětí ve třídě, že mají špatný úchop tužky. No a pak takové důležité věci, jako umět se alespoň 5 až 10 minut soustředit, zapamatovat si nějaké informace. Tak já si myslím, že ta připravenost těch dětí je trošičku slabší než v těch letech minulejších. Myslím si, že je to hlavně dáno tím, že rodiče nemají na své děti čas, že ty jejich pracovní povinnosti převažují nad tím trávit více času se svými dětmi, že jim mnohem málo čtou, než to bylo dříve, mnohem méně s nimi komunikují, zpívají a podobně. A pak se to všechno odráží i v té připravenosti na školu. Školka plná je, jako pytlík uliček, rozkutalí se. I přes všechna zdánlivá úskalí, zápisy probíhají hravou formou, doplňováním obrázků, řešením jednoduchých úkolů a podobně. Není třeba se ničeho obávat, držíme tedy palce všem dětem a v neposlední řadě i rodičům při letošních zápisech.